Číselný obor 0 až 100, počítání po desítkách, strana 1, cvičení 2, přečteme si zadání. Porovnejte pomocí matematických symbolů. Větší, menší, rovná se. Tak, co zde vidím vlevo? Co je zde znázorněno? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 desítek. 10. Desít a máme to porovnat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sloupečky po deseti z 8 osm desítek desítek v první třídě jsme se učili, že 10 je větší než 8 10 desítek bude více než 8 desítek proto 10 desítek vyjádřených jako 100 je větší než 80. Podíváme se dál. Zde je 70, 70 a napravo je také 70, 70, čili žádný problém. Tato dvě čísla se rovnají. 70 rovná se 70. Další porovnání. 3 desítky 30 mám porovnat s 9 desítkami. Z 90. 3 je méně než 9. Proto také 30 je menší než 90. Dokážete pomocí znázornění porovnat desítky? Já si myslím, že ano, že na tom není nic těžkého, takže si samostatně vypracujte tohle cvičení.